Teď můžeš. Ahoj, všechny vás zdravím, takže tohle je druhé pokračování, protože jsme vám zapomněli ukázat, jaký svět ještě neviděl Mazanec. Je to prostě masakr a pojďme se podívat na ten Mazanec. Je to prostě mazec. Tak tohle je prostě masakr a tohle svět fakt neviděl. No, prostě masakr. Tak, jak vidíte, je to tady bohaté, takže dneska pojedeme až do samého rána, budeme zpívat a tancovat, takže pojedeme bomby. Máme tady nachystáno, alkoholu je dost, sladkého taky a pojedeme bomby. No, co bys na to říct? Tak, tohle je Mia, asi jste je nepoznali, protože jsou úplně stejné, je to tak, jsou to dvojčata, je to prostě mazec a tak to slavíme Velikonoce. Takže si to užijte, hlavně ve zdraví a to by bylo asi všechno, co mám moc ještě. Nevadí, nevadí. No, dobrý, tak už máme i po vínu, tak děkuju Mio, takže víno dneska nebude. Tak to by bylo všechno a zatím čau.